Ahoj, vítám vás u videa koučování Namči. V tomto videu se dozvíte, jak hrát nejsilnější možný board a vlastně proč je to tak důležitý. Následně s Namčou proberu, jak stavět itemy a hlavně na jaké jednotky je dávat na začátku hry, protože ty jednotky musíme prodat a přendat ty itemy na jednotky, na kterých ty itemy potřebujeme. Zároveň v tomto videu probereme, jak a kdy rolovat, a toto je zásadní. Uvědomit si, proč vlastně rolujeme, co tím chceme dosáhnout, a díky tomu, když jsme si vědomi, co chceme dosáhnout, tak víme, kdy je dobrý přestat rolovat a víme, kdy to vlastně stačí a kdy je zase dobrý si ty goldy šetřit, abychom se mohli dostat na vyšší level. Užijte si video a nechte mi like nebo koment, ale to až na konci. Díky, čau. Zdravím vás, přátelé, a dnes koučujeme Namču. Ahoj, Namčo. Dobrý den. Tak. Neříkej nám, jak ta hra dopadla, jenom nám pověz, co teďka si bereš a proč. No, já mám rád GA, takže si beru armor většinou, když můžu. OK. Ne, přijde mě jako GA flexibilní item docela. S GA souhlasím, jako, že... ale proč bereš armor a ne meč? Protože... To je těžká otázka. No, třeba když budu mít nadbytečně těch armorů, tak z toho můžu dát třeba Bramble Vestu, ale když budu mít víc těch mečů, tak třeba v nějakých kompech to nevyužiju. OK, no, já se tam jako, jestli to víš, takže jakoby víš, proč bereš tolik, proč bereš armor. Myslím, že armor jo. Je lepší než meč, protože můžeš udělat Shroud, můžeš udělat Bramble, případně Red Buff, takže jako z tady toho důvodu je lepší mít víc armorů než mečů, takže jako pohodě, jenom že máš nějaký důvod. Proto jako se ptám. Když máš důvod, tak je to super. Jo. To je správně. Tak, vím, že jsi říkal, že nemáš zapnutý predictive movement. Nemám. Musíš ho zapnout už. Už jako fakt, jako jsem ti říkal několikrát, musíš ho zapnout. Protože úplně zbytečně tam běháš kolem toho kruhu, místo toho, aby si běhal do něj už jako předtím, než se otevře. A to je ten predictive movement. Proto musíš mít zaplay při TFTčku. Dobře. Víš takový to, jak jako, když se díváš na můj stream, tak jako já tam jako běhám do toho. Jak prostě, no jak to je predictive legend, movement. Už je třeba v tom kruhu. No, tak to je predictive movement. Aha. Takže to bych si nechal zaplývej tebou. Dobře. Super, tady to je, myslím, že jasný. No a v tomhle momentu jsem si řekl, že půjdu hrát Shaka, protože mám GA a dvojkový a nocturna. Jako, ale ještě je to trošku brzo důležitý, abys hlavně měl Shaka, ale uvidíme, co ti padne. Uvidíme, co ti padne. Tady to mě trošku mrzí. To je tady to. No, já bych to měl brát hnedka, že? A samozřejmě. Protože třeba chceš koupit Caitlyn na Leonu, ne? Jo. Třeba. Třeba jako Leona by byla fakt jako dobrá místo toho Malphite, podle mě. Teďka bys měl Leonu, jakoby dvě Leony a Poppy, no, OK. Jako tady to je, jakoby takhle na začátku úplně jako zbytečná hesitation. Jako fakt jako musíš to nestih? Nevadí, to je jedno. No, nestih, no. Já jsem strašně pomalý, prostě. Proč jsi prodal, můžeš mi vysvětlit, proč jsi prodal tu Fioru? Tu Fioru? Protože já nejsem... Jsi to Malphite? No, protože já, jakože... No? Protože jsem neměl v plánu hrát, jakoby ani teďka, ty Early Blade Mastery.
A ani se neplánoval hrát Cybery, jako vůbec, jakože nemám ani hledáčku. Počkat, jak neplánoval, tady není poplánovaný, měl jsi všechny tři Cybery a mohl si je tam teďka dát, jakoby na 2-1. Jo. Jako nevidím důvod, proč je tam nedat. Jestli mi řekneš nějaký důvod, proč tam nedat tři Cybery, máš nějaký důvod? No, asi ne. Ale jako... asi bych nevyužil to Nocturne, jakoby plně. Jakoby, že bych tomu neměl. A co, jako k čemu Nocturne? Můžeš mít k čemu, jako potřebaš využít Nocturne plně? No. No. Jako chceš, jako chceš vyhrávat, jako chceš teďka mít Winstreak nebo Lostreak? Winstreak. No tak Winstreak je Poppy, Leona, Lucian a Fiora. To je jasný Winstreak. Aha. Ne? Jako co je silnější než Poppy, Leona a ještě Lucian a Fiora? Tady jde o to, že vůbec ti nic ti v tom nebrání hrát pořád Chaka. Jo. Jenom nesmíš být takovej debil jako já, že potom zapomeneš, že chceš hrát Chaka. Jako, ale ty Cybers, jako nemusíš vlastně hrát Cybers. Ty můžeš jenom si to tam takhle postavit. Co by ti třeba doporučil, jestli nechceš být jako too committed, tak si dát, já nevím, armor třeba na Leonu, glove na Fioru a sword na Lucina. Jo? Mm-hmm. A když ti, kdyby ti přišel Wayne, tak to prostě prodáš a dáš to na Wayne a máš IE na Wayne a hraješ Cybers. Jo. Když ti nepřijde Wayne, tak to prodáš a uděláš si GA na Shakovi. Oh. Jo, ale takhle jakoby zbytečně tam jsi měl možnost, kterou jsi nevyužil. Chápu. Úplně jako zbytečně jsi to nechal utíct. Budeš tady něco z těch sraček hrát vlevo? Asi spíš ne. Tak proč to není level up a není tam ten Zix? Jo, už to chápu. To jsem se ještě nenaučil vlastně dělat, používat vlastně levou a pravou stranu na té benchi. No tak v tom případě, jakoby tady to je přesný příklad, máš Zix, 2-star. Mhm. Jako, tady to je úplně nejlepší kombo. Zix čistí vepředu a Nocturne čistí vzadu. Mm-hmm. Jo, tady máš vlastně, jako máš two carries, two tanks, to je jakoby optimální, na začátku nemusíš řešit jakoby nějaký synergy. Máš dva tanky a dva carries. A jo. Případně, že to s tím šakem myslíš vážně, no tak uděláš GA a glove hodíš na Zigze. Dobře všechno naházet na Zigze. Jo. Kde má být ten Nocturne? Víc napravo? Proč? No, teďka jsem možná... Já nevím, počkej, já nevím, co teďka tady děláš těch 30 vteřin. To by mě docela zajímalo, co tě teďka prochází těch 30 vteřin hlavou. Teďka skautovat vůbec nemá cenu skautovat. Vůbec, jo? Teďka to je úplně zbytečné. Nebo takhle, ty jsi skautoval kvůli kompozici nebo kvůli čemu? Já hlavně na začátku scoutu, jestli je víc v lobby těch brawlerů nebo vanguardů. Ok. Ale tak stejně jakoby to nic na tom nezmění, co to tam dáš. Tak, teďka musíš scoutovat. Teďka nevím, co děláš. No, jsi scoutoval jednoho hráče. Teďka by si měl projet všechny boardy a zjistit, jestli je lepší spíš Nocturne vlevo nebo vpravo. Jo. Jo, na to máš těch 10 vteřin, projdeš, zjistíš, ok, tady je Ahri, tady je Zaya, tady prostě, tady jsou víc, tak skáčeš doprava. Mhm. No a teďka jsi to jako trošku projel. Naštěstí chytíš tu Caitlyn. Proč děláš GA na Nocturne? A říkala jsi, že chceš hrát Nocturne se Shakem? No, jakoby teďka spíš jsem měl na mysli to, že ten Nocturne je teďka můj Shako, jakoby, a přidám k tomu třeba Zeda. A s těmi Malphitem a Zixem bych měl potom přerobili. Ok. Stejně si myslím, že by to bylo lepší tam dát Zigze a dát
ty itemy na něj, ale OK. Že potom toho Nohtra nemusíš ani prodávat až na dvě šance. Jakoby přemýšlel, jak využít to dvojky Vazixa, že jo, jakoby potom ještě jakoby. A, OK, já bych ho využil hned, ale OK. Hlavně tady to, jo, bude to hodně těsný. Ale tady to by Zix vyhrál 100%. Proti, hlavně proti Vanguardům, Zix by právě tam házal ty bomby. Proto je Zix tak strašně dobře dělá magic damage. Jo. Že ty chceš toho Malphite radši než Vanguardy, OK. Takže tady máš Zeda. Jak jsi spřál, OK. Jo. Wait, what? Teď už vůbec nevím, co děláš. Proč dáváš glav na Zeda do prdele? Koho budeš prodávat pro Šaka? No, Nocturna. A proč dáváš teďka level up? What the fuck is this? K čemu ti je ten level up teďka? K ničemu. Jako možná vyhraješ. Ale teďka už jakoby... Není tak důležitý teďka vyhrát, už jsi jednou prohrál. Teď to nemusíš tak forsovat, jestli mi rozumíš. Já, chápu. Ty chceš buď vyhrávat, nebo prohrávat. A tady to si úplně zintil, jakoby mohl si mít lost streak, nebo mohl si mít win streak, kdyby se dal level up na 2-1. Ty si win streak nechtěl, tak si prohrál. Teď si mohl mít lost streak a dal si level up, takže nemáš ani win streak, ani lost streak, ani gold. Chápu. Dobrý, good int. Tak nevím, jo, vím, OK, ty si vlastně to prodal, protože chceš protektory se Šakem, OK. Teďka chceš prohrát nebo vyhrát? Dobrý, OK. Protože nejsi vůbec silnej teďka, no, takže nejspíš to skončí tak, že prohraješ teďka. A úplně to celý krásně prointil. No, dobrý, OK. Tady ten zadně překvapil, když to krytnul. Free level. Super, co teďka chceme? To chceme, co je nejdůležitější item, pokud tam zbyde. To byl nejdůležitější item. Možná meč? Wow. Ne, jsi říkal, že ti Šaka. Tak Šako bez AC je úplně k ničemu. Takže teďka budeš dělat... Jo, 3 rebels, OK, cool. Umím počítat do 5 nebo neumím počítat do 5, škoda. Já právě neumím, jo? A tady budu mít 300. Vole, neumíš počítat do 5, to je fakt jako těžký s tebou, no? To je fakt těžký, no? Teď si dal pre-level, jako jo, občas mi to stane taky, ale prostě takovýhle zbytečný chyby. Kdyby tam byl ten blitz, tak by to bylo mnohem lepší, ale OK. No teďka právě nemůžeš koupit toho blitze, chápeš? Jo. Kdybys tam měl toho blitze místo tady toho, tak ho můžeš koupit, nebo měl bys ho koupit stejně. Je to takový celý jako, no, je to takový ošklivý, no, tady to, no. Vidím, dobrý. Teďka chceme někoho snipenout, OK. Co teďka musíš koupit? A ty dva zony. No, samozřejmě. Jestli teda chceš jít Šaka. Ty dva twistery nevím čemu jsou. Dobrý. V hodě. Tak trošku se mi zdá, že to intíš, ale dobrý. Ano. Správně, dobrý.
Je teďka vlastně mít co nejvíc goldu. Mohl si vydat i toho Malphite případně. Kdyby si vydal Malphite, no tak stejně bych si se prodal. Určitě kupuj tady Mastera Yi. Nebo jako, chce někdo Mastera Yi? Podle mě někdo chce z Mastera Yi. A za druhý podle si měl šanci na 3 kosty. Jo. To jsou vždycky takové maličkosti, které jako není na škodu udělat. Chápu. Prostě, jo, víš, jak to funguje, když máš 3 kosty, tak prostě, no vidíš, tak se ti přišel jako super. Super, super. Teďka, co se děje, prosím tě, co se děje? Teď jsem přemýšlel, jestli tam hodit šaka, jestli tam hodit protektory a tak. Jsem přišel, jestli je tohle moje nejsilnější borda aktuálně. Tak co je jedna věc, kterou by si měl udělat určitě? Dát jiný positioning? Blitz over J4. Jo. To je, myslím, že 100%. Jakoby, jo, a myslím, že to neudělám. To není diskutabilní. Jakoby takhle, OK, udělal jsi něco jiného. Dobrý. Tady to je v pohodě. Tady to je podle mě možná o něco malinko slabší. To jsi měl prodat, ale no. Mně se to celý nelíbí, že jsi dal ty itemy na toho Nocturna na místo na Ziggsa, víš? Jo. Teďka už chápeš, proč by se mi to líbilo víc na Ziggsovi ty itemy. Já už to chápu, už to chápu. A k čemu je tady ta Cassiopeia? Jo, pro Battlecast, OK. Ona se tam přitáhla, protože prostě neumíš počítat do 5, ale... Ne, ty jsi tam dal, dobrý, promiň, ty jsi tam dal. Myslíš, že Battlecast 2 je silnější než bomby od Ziggsa, jo? Dobrý, tak už vidíš, že ne. Battlecast 2 je úplně k ničemu. You messed up a lot, samozřejmě. Battlecast 2 je k ničemu, potřebuješ Battlecast 4, když už, jako 2. Hele, jo. Je to velmi lehký. 2 Battlecasti, stage 2. 4 Battlecasti, stage 3, případně trošku stage 4 a potom potřebuješ 6 Battlecastů. Teďka už je na Battlecasty pozdě, protože ty fighty jsou relativně kratší. To znamená, že už ten Battlecast se tolik nevyužije. Jako kdybys tady to měl třeba 2-2, tak jelikož ten fight bude relativně dlouhý, tak třeba se tak asi opět bude healovat, ale takhle jako už to bylo příliš krátký. Co bys měl teďka udělat? Jo, proč jsi prodal toho Zeda? To mě taky štve, jsi prodal toho Zeda. Že ty nemáš žádný infiltrátora. Ach jo. Mimochodem, mohl si mít Irelia, a kdyby tě to zajímalo, mohl si mít Irelia z GA a IE. A předtím si tam měl toho Lušna, Fioru a Leonu. Uh-huh. Jo, jako... Neříkám, že to nedělám, že jakoby netuneluju někdy, ale prostě tady to je úplně zbytečný tunnel vision, jako mohl si fakt hrát ty Cyber od začátku. Jo. Yeah. A mohl si je potom rozprodat, nebo jako... Měl by to být, jako vím, že to dělám také, že to je prostě špatně, když tak dělám a potom prohrávám a rageu, protože vlastně, když chceš nějaký komp od začátku a ten komp ti nepřijde, tak pak jsi naštvaný. Zatímco, když jsi flexibilní a hráš, co ti přijde, tak potom ta hra vypadá mnohem líp. Tak teďka je možnost level up and roll, anebo se na to vykašlat a chillovat na 50, to je taky není špatný. Chillovat na 50 goldech. Nemusíš se tím prodávat. OK. Cassiopeia, tam budeš mít jak dlouho ještě? Asi dokud nevím, něco silnějšího. OK, a... Ona si nezaslouží meč nebo rukavici? No, asi zaslouží. Ten jej prodáš, chudinku, ne? No, jo. Tak proč nemůžeš dělat o trošku víc damage?
Chápu, asi chápu. S tím mečem možná, no. Nebo tak jako rukavice, je to víceméně jedno, co jí dáš, ale tak jako něco jí můžeš dát, když ji budeš prodávat. Jako ne, neříkám, že by to udělalo nějaký velký rozdíl, ale třeba tím mečem by udělal o trošku víc damage, anebo s tou rukavicí by dodžovat třeba jeden útok od Zeta. Třeba. Mm-hmm. Tak co tady chceme, máme tady šaka, OK. Ty si dal, OK. Ty si dal tenhle boj, kdy jsi tam dal ten meč, to mě zajímalo, kdy jsi tam dal ten meč. Že ty vidíš tohle. No. Je ti jasný, že prohraješ a dáš mu meč? Nebo ti není jasný, že prohraješ tady? No, snažil jsem se to vyhrát ještě. Ne, tady to není vyhratelný. On má 2 star Z, 2 star Fiora, a mm-hmm. má Rebel buff a má Blade Master buff. Tady to nevyhráš. Tady to nevyhráš. On ještě mohl udělat Jay na Zedovi. Tím, že dáš meč na šaka, tak jakoby si to větši akorát zkomplikuješ. A hlavně před Karasalem. Meč na šaka bych klidně dal, nebo klidně, jako něco na šaka můžeš dát 3-1, ale teďka to je pozdě a teďka tady to je prohraný. Tady to musíš už jako vědět, že tady to je jasně prohraný. Mm-hmm. There's no way in hell you can win here. No way. No way. Jo. A neříkej mi, že si fakt myslel, že tady to můžeš vyhrát. Protože ten meč udělá nějaký difference. Jako ještě tady ten okamžik si říkal, jo, dám mu meč a to prostě teďka to šeko vyhraje, ten meč, to je ten match div, to je ten match div, tady jako... Jo? Já chápu. Protože teďka, přesně, jakoby, stane se to jednou za 10 her. Jednou za 10 her, ale je to jedno, je to zbytečný, že teďka tady máš šaka s mečem. Jo. Kdyby se tam na něj dává ten meč, tak jako můžeš šaka s mečem vzít, udělat na něj, dát na něj ten GA a dát mu jako IE, nebo Shouji, nebo něco prostě mu dát. Takhle bude mít Deathblade. Deathblade jako na šakově je podle mě ještě horší než IE. Nejsou to dobrý itemy, ale tak jako pokud na tebe vyzbije ten šako, tak by si ho vzal. Případně teda už víme, co chceme jinýho, že jo. Co chceme jinýho, když nezbude šako? Gnar? Aha, tak. Ne, chceme bow. Jo, chce. Zase. Jo, furt ten rapid. Já strašně podceňuju totiž. No počkat, co jsou core itemy na šaka? Core, GA, rapid, hand of justice. GA a rapid. Potom tam může být hand of justice, případně shoujin. No super, super. To je ono. No, co teď? No. Teď jsem v kaši. Tak to udělej, máš tam deathplay, no. Teďka je ještě důležitý udělat, co? Doufám. Amo. Prodej Nocturna, kup druhého Nocturna, ne? Ale je to na šaka už konečně, ty itemy. Oh, to mě napadlo. Ty tady máš Nocturna. Jo, vidím. IE jako klidně udělej IE, jako proč ne, no. Mohl si když tak počkat na další GA nebo tak. Teďka jako... Proč je teďka blbý dělat itemy? Když o tom přemýšlíš. Přesně před infiltratorem. Přesně tak, protože stejně dostáváš na prdel a ničím to nezmění, že dostaneš na prdel. A na infiltratory dostaneš jako... Můžeš dostat třeba další GA. Třeba na Jina nebo tak. Jo. Mimochodem, kdyby měl šacho GA, tak tady to si mohl vyhrát. Jo? Vidíš, kolik damage dáš jako kolik Nocturne. Shaco má Infiltrator buff a Darkstar buff. Nocturne má Battlecaster, nic není a Infiltrator. Yeah. A tady nekupuješ Nocturne z nějakého důvodu. Přitom máš 53 goldů. Nechápu. Mm-hmm. Já nevím, čemu je 53, nebo čemu, jo, ty chceš koupit Jace. Použiješ někdy v tady tom kompu Jace? Spíš ne. Mě by zajímalo, jako, za jaké hodnosti by se toho Jace mohl použít. Mně přijde, jako, že jako 99% ne. Jako, no, kdyby se měl 2 star Jace, tak možná ho tam prostě přihodíš, ale tady ten Nocturne je důležitější, no. Mm-hmm. Hezky, takže už si mohl mít 6 Cybers. Nevím, jestli někdo hraje Cybers, ale mohl by si mít 6 Cybers, kdyby tě to zajímalo. Mimochodem, yeah. Tady ty itemy, jako Wayne s těma itemami byl taky, no, s Jay, ne, ale OK. Good enough, whatever.
Tak, co tam teďka dáme? Aha, dobrý, dobrý. Takže ty prostě máš tak high value toho Jarvana, že prostě tam třeba nedáme Riven místo Jarvana. Myslíš, že Jarvan 1 je silnější než Riven 1? Jo? Já nevím. Jo. Jo? Tak jo, dobrý. Ne, jakože to není, ale... Proč to všechno prodáváš? To bylo špatné rozhodnutí. No to podle mě nebylo rozhodnutí, to bylo jako bez rozhodnutí. Aha. Když si to necháš, já vím, že je to úplná blbost, ale když si to necháš, tak máš o zlomek větší šance, že ti třeba padne džin, nebo šako, nebo karma, nebo já nevím, co tam je s tím. Prostě, když si držíš nějakou jednotku z toho kostu, tak si zvyšuješ šanci, že ti padne jiná jednotka z toho stejného kostu. Rozumíš mi? Tak to dělej, nebo jako nedělej to, pokud by to stálo gold, v žádným případě, pokud by to stálo gold. Ale v tom okamžiku, že to žádný gold nestojí, tak to dělej. Tím si zvedáš pravděpodobnosti, jako je to o 0,5%, ale proč si jakoby nezvýšit pravděpodobnost, že vyhraješ o 0,5%, nebo že dostaneš to potřebuješ o 0,5%, ještě to nic nestojí. Uh-huh. A držíme Jace, OK, držíme Jace z nějakého důvodu. Pořád není GA na Šakovi, takže když Šako umře, tak jako umřel, dobrý, a máme GA na Nocturne, tady je úplně k ničemu. Dobrý, tak aspoň máš dobrý loss streak teďka do toho. Jo, a ještě takhle píšeš, to jsme rádi, že nám to píšeš. What is this? What the f... OK, dobrý. Jako proč ne? Já jsem měl v plánu potom rolovat. Jo, v pohodě, tak se člověk 7 dostaneš free roll. Dostaneš free roll vlastně. Další. OK. Moxie meet Thieves Clubs. Moxie meet Thieves Clubs. Jo? Mm-hmm. Kdybys měl udělat ten IE. Tady ten IE zbytečně. Moxie meet Thieves Clubs. Není něco vepředu. Thieves Clubs jsou docela dobrý vepředu, že dostávají dodge a nějaký itemy na Jarvana. A mohl si mít Shoujina na Shaka. Je to docela troll, ale tak jako... Těma itemama, co má, kdyby měl GA, Deathblade, Shoujin, tak je to docela prdel. Jo, Hodge je taky v pohodě, takže uděláš GA, asi chápu GA, Deathblade, Hodge. Je to tak. Jo. OK. To mám v plánu, no. Dobrý, takže nekupujeme Mordeho, jo? To je Darkstar, toho nekupujeme. To nechceme Darkstara. Chceme tady to všechno, ale Darkstar nechceme. Good, good. Jin je tady, dobrý. Prodali jsme Isola. Aha, máme tolik dobrých jednotek, že tam Isola dávat nechceme, že jo? Isola jako na sedmičce, to je k ničemu, tam je teďka Isola. Jo. Jo. Co tam máš plánu dát teďka jako za jednotky? A asi teďka hledám 4 protektory. Jo, a jako kdybys tam měl ISO jedno rikova, tak to by podle mě nevadilo, ne? Když ti padne tak jako na sedmice ISO. Asi by to nebylo na škodu. Víme, že ISO je docela dobrá jednotka, to víme, nebo to nevíme? Víme. Tak to věsme, prosím, do příště, jo? Dobře. Máš tady druhého Nara. Toho bych taky rád vzal. Kdybys měl 2 star Nar, tak to taky pomůže. Dobrý, takže jsme prodali druhého snipera. Jo, že Jin nepotřebuje druhého snipera, to taky chápu správně. Ty strašně tuneluješ, úplně jako strašně. Jo. Já bych tam dal Rakana, Isoa, Nara, Wayne, Rakan, počkat. Rakan, Aso, nebo takhle, co tam máme? Máme tam J4, Jin, Shaco, Jin, a k tomu tam může být Rakan, Aso, Nar. A můžeme být docela jako v chillu. Je to tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jednotek. Ne, to je moc vlastně. Wayne bych tam dal, promiň.
Takže místo na nepotřebuješ, tak by tam mám Wayne. Takže bys tam měl 1, 2, 3, 4, měl bys tam Celestial buff od Rakana, měl bys tam Sniper buff od Vayna a měl bys tam ještě Aceho, protože Aceho je docela jako takový hustý týpek. Ty jo, ještě máš týma, promiň, máš týma, takže dobrý. Toho tam ale nedáš, máš karmu, ty máš štěstí. Teďka bych tam dal týma. Proč tam máme dva ženy a nemáme tam týma? Jsi to nestihl. A nebo Rakana místo žena? Jsem to nestihl teď. OK. A proč prodáváme týma? OK, dobrý, vlastně nemáme prachy. Dobrý, OK. Rakan je lepší než žin. A nevím, čemu je Kasiopie. A na Mystic buff. OK. To ti komu potřebuješ Mystic? No, to si nejsem jistý, ale je to lepší než dvakrát žin. Asi. Ale jako asi v té hře si někoho viděl, doufám, že proti někomu budeš potřebovat Mystic. Jo, myslím, že... Takovýhle hyro, jako to je prostě... A myslíš, že Mystic je lepší než Celestial, podle tebe, jo? Ne, to ne. To určitě ne. No tak... Proč to není ten Rakan? Mě to moc nemyslelo, očividně. Čemu rolujeme teďka? Dobrý, dáš to tam. Dobrý. Kde je hlavní carry? Teďka? Asi Shaco? Určitě Shaco. Jo. Co to znamená? Že budem chtít co nejvíc podpoři? Že by třeba ta karma měla být na Shacovi? Jo. Místo Kassie, prosím tě. Ta Ashe místo Kassie, když tak, jo? Já myslím, že to neudělám teďka. A, OK. Ty mi říkáš, že Jin je hlavní carry. Tím, že tam máš karmu na Jinovi. To je, co mi říkáš. Tím, že karma je na Jinovi, tak Jin je hlavní carry. Takže podpoř ho tím, že tam dáš Ashe. Chápu. Jo, tím, že kam dáváš karmu, tak to mi říká, já si myslím, že Jin je nejdůležitější, protože je karma vedle Jina. A to, že Shaco má tři itemy a že to tahá, tak prostě mula. Nezaslouží si lásku od karmy. Co tady chceme? Tady? Vzhledem k tomu, že máme plný itemy na Shaca, tak asi něco na Jina. Ideálně asi GA, ale tady nejsou žádný komponenty k tomu. Zephyr over Redemption, OK. To ještě jde. Jako, nemusíš to dělat hned, podle mě. Ale ta Ashe tam musí být, místo Kasiopie. Máš tam dva kouzelníky, no, ale... Já. Máš takový štěstí. Takový štěstí. To se mi líbí na těch low elo lobby, že prostě si můžeš dělat, co chceš. Co bys měl teďka udělat? To je důležitý teďka. Důležitý teď? Aha. Uvidíme. Jako... Já navrhuju level up a dá tam Ashe. To je můj návrh. Možná je to blbost, ale tak jako...
Co? Není to až taková blbost, ne? Není. Když dáš level up, ztratíš 40 goldů, je to tak. Jo. Když máš 5 win streak, tak to je jako bys byl na 40 místo na 50. Jo, takhle. Ne? Plus 3. Jo. Takže jako by dostal 10 plus 3 jako bys byl na 40. A potom budou ale creepové. A když jsou creepové, tak to dostaneš znova plus 3. To budeš už na 20 a budeš mít znova plus 3, tak to je jako bys byl na 50. Takže ztratíš vlastně, ztratíš jeden gold tím, ztratíš, když dáš level up, tak ztratíš jeden gold, ale máš velkou pravděpodobnost ze Celestio a se Sniper Buff, jeho porazíš. A bylo to hodně, hodně těsný. A tady to, kdybys tam hodil Ash, tak je to tvoje. Chápu. A tady to jako zase si intil úplně jako zbytečně, ztratil si samozřejmě trošku života, ztratil si win streak, celý jako špatně, no, škoda. Nebo jako je to prostě škoda, no. Když už tam jakoby chceš nechat tu Cassiopeii pro Mystic, tak tam měla být Ash, no. Tady to je jasně level up a Ash. Pokud ostatní, jako tam někdo není úplně mega silný, který by tě porazil stejně. Hele, no, Runens a Hodge, proč ne? Konečně, super. Mačkáme hotkeys, dobrý. Mačkáme hotkeys příště. Aha. OK. Nechceš dělat radši Runens a Hodge? Teď je taky přijde lepší, no. Já mám hlavně moc zafixovaný Last Whisper AI. Dobrý stih 100. Wait, what? Did you just sell? Jo, Jarvana si prodal. Jak asi? Jarvana si prodal, dobrý. Hezky. Jako to je... OK, proč ne? Kterou bych tady... Asi, no... Možná prodal Fizer Rakana, ale tak... Je to jedno, stejně nebudeš mít... to z koldu. Já neříkám, že Last Whisper AI je špatný. Možná je to i o něco lepší, ale tak jako... Ten Charlie si přijde takový jako... Ale Last Whisper AI je možná better choice. I když Hodge teďka jakoby docela jako silnej. Mm-hmm. Jako teďka v 10-16 je Hodge jako dobrý item. Ty vole, GG. A takhle přátelé si můžete dělat co chcete, když máte štěstí a najdete 300 šaka, tak prostě vám to potáhne. No a byly tady i kola, kdy jsem prohrál. Ale ten Chalice jsem zjistil, že dává strašně moc. Jo, Chalice je dobrý. Jako souhlasím s tím. Vystali se byl Meka, perfektní, minus 109. No tak na prdel, že je minus 109. Ale kupuješ 3 kosty, super. No. Dáme tam... Jaký item potřebuješ teďka na Gina? No tak G by tam neměl zůstat. Tak myslím, že to je už jako velmi jednoznačný. Dobrý. Dobrý. OK. Tak jako tady máš... Jako ty jako item se nejsou úplně úžasný, ale... To je úplně v pohodě. Why do we need to roll here? To mi vysvětli, čemu je tady potřeba rolovat? No, já jsem si říkal, že bych chtěl najít dvojkovýho Eka Karmu.
Karma je k ničemu, jako je spíš padané více, ne? Jo, to spíš, no. Teďka jako nemáš důvod tady intit. Tady nemáš důvod intit, jo, máš 3 win streak. Teďka ti padnul 3 stars, jako podle mě by si neměl prohrát, když budeš aspoň pořádně scoutovat, bys neměl prohrát tady ten stage. A na 6-2 půjdeš k vědu na 9. Jo, chápu. Na 9 tam můžeš přidat ještě, já nevím, Urgota, Lulu, přímo Janu nemusíš asi, ale prostě něco ještě dalšího silného, co ti prostě přijde pod ruku. Zeráta, whatever you get. Jo, chápu. Mimochodem, kdyby si prodal Tindru, Kasi a tady Rakana, tak seš na 20. Jo. Po tom, co vyhráš. Mhm. A tím pádem se dostaneš na 9. A když se dostaneš, jakoby, teďka seš první. Kdybys tady to udělal a půjdeš na 9, tak seš první. To ti můžu garantovat. Jo. Když tady z nějakého důvodu roluješ pro nějakou usmrkanou karmu, která je úplně k ničemu, anebo Eka, čemu chceš 2-star Eka? Můžeš mi říct, k čemu chceš 2-star Eka? Abych si pojistil, že jakoby cast, ne? Ale on nemá žádný itemy, takže jako on toho moc neudělá. Jako bez itemu jako to skoro nic nedělá, jako ten Eko. Ať je 1-star nebo 2-star. Mhm. Jako jo, máš tady karmu, OK. Mohl si koupit Aesola. Když už jsi Eka, teď jsi mi řekl, že jsi Eka, proč jsi nekoupil toho Aesola? To mi vysvětli. Co máš z matiky, prosím tě? Z matiky? A nic moc, jako třeba průměr, dobrý, třeba 2. Já to mám. Ah, ježiši, tady chceme nějaký spreadsheet, který můžu psát něco. Syndra. To je jedno, já ti to ukážu tady, to spočítáme na kouku, až se nepotřebujeme Excel. Hele. Tady to už je docela, jako, už docela důležitý. Mm-hmm. Celkem je v půlu 8 různých legendary. Jo? Jo. 8. To znamená, že je celkem 80. Jo? Dobře. 8, jo. Krát 10 je 80. Mhm. Když odečteš jednoho, tak je 79. Mhm. Jo? Takže jo. Potom vlastně nelovíš Eka, jakoby, nebo teďka řekněme, že už tam jedno Eka už máš. Někdo mimochodem má i ISO 2. Takže jenom z toho informace, že jsme viděli, že někdo má ISO 2 a jedno Eka máš, tak to je 76. Mhm. Jo? A když odečteš jednu, tak to je 75. Jo. Takže jakoby ta pravděpodobnost, že ti padne Eko, se zvýší o... Ono to je složitější, že tam máš víc těch legendary. Jako někdo ho má, ale prostě jenom takhle jako úplně základní kalkulace je, když ti má spadnout nějaká legendary, tak je to 1 ze 76. Že to bude, promiň, vlastně, Eku je tam v půl 9. 9 ze 76. Jo. To je 11,8%. Jo? Chápu. 9 ze 75. Je 12%. Oh. Takže je to o 0,2% víc. Jo. A to není nic. Jako, to jsou právě takovýhle maličkosti jako díky tady těm maličkostem, ty, kteří jsou v Challenger a v GM a tak jakoby jim víc padá to, mimochodem tady má taky Eka, tady má taky Thrashe. Jo, to znamená, že jakoby ten, jako těch 5 kostů je tam ještě méně v tom poolu, to znamená, když podržíš Aesola, tak prostě to zvýší toho Eka klidně třeba o 0,5%, že ti padne další Eko. Protože, no tak tady tenhle je Piba Comp, tak ten, jako... tak to by hodně, jakoby vodosti to zvýšilo. To znamená, že tam je třeba 50 legendaries a místo 50 bych tam bylo 49. Jenom se tady to pamatuju, jo, pro příště, že prostě pokud je to nic nestojí, tak to drž. Jo. Nevím, k čemu je dobrý držet tady to, co držíš.
kámo. Teď budou creeps, jako rolovat tady je blbost. Rolovat tady už je úplná kokotina, to mi prosím tě. Máš 60 život, jako 60 životů. Nemůžeš prohrát. Ty to prohráješ tu hru tím, že nejdeš na devítku. Tím, to je jediné, jak můžeš prohrát tu hru. A to si musíš uvědomit. Když máš šaka 3 a k tomu máš džina 2, tak jediné, jak tu hru můžeš prohrát, je tím, že nepůjdeš na devítku. Please remember that. Super. Tak, dobrý, roloval jsi na nulu. Mohl jsi mít, jak jsem ti říkal, minulý kolo si mohl mít 20 goldů, teďka by se měl 30 goldů. A máš 0. Jo, tady to jako... To je prostě takovej high roll, tady to, že jsi jasně první. A bohužel ty jsi řekl jako ne, já nechci být první. Já to radši budu každý kolo rolovat, abych prostě neměl žádnou ekonomiku a nemohl být první. Jo. Jo, tak jo. Tak dobře. Jak si přeješ? Tady asi to ISO taky nebudeme kupovat, že ne? To je zbytečný. Spíš ne, no. A příště už si budeš pamatovat ty pravděpodobnosti, jako jak moc velké rozdíl to udělá. Doufám. Please. Taky doufám. Hele, to koupil? Já jsem to stihl. Mimochodem, co je lepší naked? Jaký infiltrátor? Fizz určitě, over Echo. Jo. Dokonce se říká, že i Fizz 2 je lepší než Echo 2. Protože Fizz 2 má garantovaný stun. Echo 2, nevím, co pro tebe udělá Echo 2. No, pěkně se tam bouří. A teďka chceš dělat level up. Jo. Teď ti to došlo. Teď mi to došlo, no. Mám dlouhý vedení. Jo, teďka si mohl mít nějakých 60 goldů. Mohl si ten level up klidně teďka dát. Podle mě by to bylo ještě brzo, ale já bych ho dal asi 52 to je, tak asi po karuselu bych ho dal. Je to tak? 52. Jo, po karuselu by to bylo 48. Jo? Pokud si mohl dát krásný level up. A měl bys ještě nějaký goldy. Že teďka jakoby, jestli uděláš level up, tak jako nebudeš mít žádný goldy. Teďka, dobrý. Pamatujeme si proti komu, jo vlastně teďka stejně někdo umře, takže ono se to stejně mění. Kde chceš mít Jarvana mimochodem? Jarvana? Aha. Na straně, kde jsou infiltratory, jakoby, aby dostali attack speedball. Exactly. A i ten Jin, aby dostal buff. Jo? Aha, to jsem... No co se stane, když dostane Jin buff? Bude mít větší attack damage. Exactly. Bude mít vodost větší damage. A pípa dává jí, super. No, to je hezká Jana, hezká Janíčka. Sluší to. Dobrý snipe. Jako, snažil jsem se. Ale bohužel se skočil na lulu. Slušný. Je slušný. Rozhodal. Vidíš, co dělá Echo? Echo? No, Echo dělá úplný hovno. Jo, dává, on slowuje ten attack speed. Ale Echo neodzinuje. Echo dělá hovno. Jo. Kdyby si měl Fize, ten tam skočí, hodí tam ten svůj ulti a chcípne. A potom dělá stun. Jo. Proto Eka, prosím tě, nehraj, pokud nemáš, když máš Eka 2,
A když najdeš na nějaký item na ně, třeba GA nebo něco, tak jako možná se hodí. Ale ten stun od Fize je tak úrezky dobrý, že prostě musíš mít toho Fize. Chápu. Vždycky chceme Fize. Tak co tady bereme? A proč? Tady? To bylo asi nejlepší. Buď asi Týmo by byl fajn na Warmog, dostavený. Possibly, co je něco lepšího? Redemption? Lepšího, to jsou pořád takové maličkosti, něco lepšího. Zík? Já ty tam vůbec nevíš ty itemy, máš tady Zerata z QSS. Jo, ale já to asi jak nemůžu jakoby přidat. No level up a dáme tam Zerata, ne? A jo, vlastně. A co je potom taky jako hodně dobrá věc, kterou by si měl vědět? Jakoby ty dvě nejlepší věci si ještě neřekl. Jakoby ani si neřekl QSS na Zerátovi a druhá hodně dobrá věc? Celestial, ba? Exactly, for Celestial. Level up máš tam for Celestial. Yeah. A ty si jdeš pro Warmogs, OK. Ne, ty si jdeš pro Zeeks? Pro Redemption, aha. Takže ty mi tvrdíš, že Redemption je lepší než 4 Celestiály. Ne, určitě ne. OK. Ono to, jakoby, de facto je to samý, jo? Redemption dělá heal a 4 Celestials dělají taky heal. Ale myslím, že 4 Celestials jako jsou o něco lepší. Se nepočítal. Já jsem nepřemýšlel jako dopředu, že jo? Protože tam budu mít potom Lulu. No nebo jako tam můžu dát Rakana nebo Zaju, co prostě najdeš. To je jako jedno. Cokoliv, co najdeš. Teďka se mi to celý nelíbí. A nelíbí se mi to z toho důvodu, že si roloval tam, kde si rolovat neměl. Rozumíme si. Jo, chápu. Mohl si mít teďka 80 goldů, mohl si dát level up a roll down. A to je zásadní chyba, kterou jsi dělal předtím. Vždycky jako... Jo. Tady to byla vyhrana, v ten okamžik, že ti padl čáko 3, tak ten okamžik to ti musí říct, jdu na 9. Když takhle jako high rollneš, tak prostě to je vyhraná hra a vyhráš tím, že jdeš na 9, tím si pojistíš výhru. Jo. Teďka dáš level up, protože nemáš jinou možnost. Ale je to takové jako desperate level up, no. Doufalej prostě, no. Ale myslím, že jako udal ulti jednu. Možná byste trošku hezky, ty jsi dal tu Janu. Tomu jsem nevěřil. On má dva mystiky. OK. Takže ty tam nedáváš Janu, protože on má dva mystiky, rozumím tomu správně. Jo. Přesně tak. Super, super. Tím pádem by si byl vlastně slabší. Ale že bychom snipli Janu? Poro. Ty jo, OK. Tady to neměl být vůbec win. Jako, gratuluju prvnímu místu, ale je fakt jako nezasloužený. Chápu. Tak, co jsi poznamenal za zásadní chyby? Zásadní chyby? No, tak v té early game, jak mě padali ti cyberi, tak vlastně jsem se měl asi víc řídit tím, hrajit to, co ti padá. Jako je super mít kompozici in mind, jako vidět, co chceš hrát potom, ale určitě se soustředit na to, co máš teďka. Jo, nesmíš tunelovat strašně tolik. Strašně, jako no, OK, sorry, další.
A potom v lejtu nerolovat jako zbytečně. OK. Ještě něco? Jo, ještě na začátku ten nocturn, jak byla ta itemizace. A itemy dávat na to, co můžeš prodat hned. Jo. Jo? Ještě něco, co se pamatuješ? Zvedat orby i hned. Jo, a to jako normálně dělám, to byla jako výjimka. Fizz over echo. Mhm. A když rolujeme, jak jsi roloval tam na té sedmice, myslím. Jo? Mhm. Tak jo. Nerolovat, já to taky občas dělám, a snažit se nerolovat třeba posledních 5 vteřin, spíš tak jako přemýšlet, co tam můžeš hodit. Když jsi strašně dlouho roloval a nepřemýšlet, co tam, co tam hodíš. Jo. A pak si zase jako prodal si ASO a prodal si tamhle to, tady to. Přitom, kdybys tam dal Aesola a Wayna a Rakana, tak by si měl vlastně 3 protektory a měl by Celestial buff, měl by si Cyber buff, měl by si Infiltrator buff a měl by si tam ještě něco možná. Mm-hmm. Jo? Takže jako víc u toho přemýšlet. A jo, ještě další věc, co tam byla? Jsem ti tak několikrát říkal. Kupuj jednotky, když je to nic nestojí, kupuj jednotky jo. z toho kostu, který chceš, aby ti si zvýšil pravděpodobnost. Chápu. Jo? A další věc, co je jakoby víc advanced, jestli chceš jako postoupit z masteru, vejš, tak nejenom, že kupuješ jednotky, třeba 3 kosty, který chceš, ale držíš jednotky, které oni chtějí. Viděl jsi, že jako v tom okamžiku si všimnu, že tam ten týpek jde píbu, tak jsi měl vlastně držet Janu, Aiso a tady ty věci, aby neměl příležitost je 2-star, aby neměl je 2-hvězdičkový. Rozumíme si, jo? Jo, rozumím. OK, super. Ještě něco tam bylo? S tím rolováním. To je ještě poslední věc, proč se roluje? Aha. No, ty jsi mi říkal, že musí mít něco, proto chci rolovat a jak na to dostanu, tak přestal. OK, správně, ale jako proč, celkově proč se roluje? Pro jako určitý čempy? Nebo já nevím, co chceš. Vyšší koncept, jako co chceš získat tím, že roluješ, nebo co je ten účel? Jakoby stůl? Ano! Chceš být silnější. Chceš nějaký power spike. Jo. A když ten power spike dostaneš, tak potom musíš vědět, aha, výstal šako, bude vzkej power spike, už nebudu rolovat. Aha, tu star gin, zase power spike, nebudu rolovat. Jo, ono to funguje tak jako, jsem slabý, jsem silnější, jsem hodně silnější, dobrý, přestanu. A jako čekám, už jsem zase slabý, tak zase musím být silnější. Takový ta hra měla fungovat, jako jsem slabý, teďka jsem silnej, dobrý, po 5 kolech, aha, jsem slabý, tak zase potřebuji rolovat, aby zase silnější, aby se jako pomalu stoupal, vždycky byl silnější. A potom dokázal trošku predikovat, předvídat, teďka už budu asi slabý, tak bych měl začít rolovat, nebo začít levelovat. Uh-huh. Nějaký tam byl, jo, to jak jsem na začátku nedal ten level up na Ziggs, a jak jsi nedal level up na 8 před Arcraptors, si mohl sekurovat ten winstreak. Mimochodem proti tomu, který šel píbu. Mohl si proti němu sekurovat winstreak a tím pádem by se trošku porazil, trošku bys mu dal damage a měl by si pořád fight winstreak. Takže jakoby uvědomovat si, jak jsi silnej vůči ostatním lidem ve své lobby. Jo? Jo. Takže na tom zapracovat a budu se těšit příště. Děkuju.